Moment! Tak jsi úplnej čurák! Prosím vás, už převlíkněte tu moderátorku, ty její prsa námezou až do obýváku. Ty čurák! No jo, srdě, já tě vidím. To je homosexuál! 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 Pana poslance Jandáka. Obrany budou vypadat takto. Benák Kolář, Píša Kindl. Moji přátelé, jmenuje se Aligátor. Já jsem si přišla z komedí. Pták. A dlouhý krk. Tak si káně velké. No co natáčíte, idiota? Je do televize. Hledám klip, který je dne 4. května 2014 autobusem ze zastávky na Beránku. On zeli prosím. Dobré ráno, čuráci! Mačkáš mi hádat. Tam nechoď, vole! Jedno! No! Choď tu, Anova. Stavajte, jste jsem nikdy vlastně zjistu nedělala. Já jsem Archanděl Uriel. Já jsem druhý příchod Kristova vědomí. Já vám teda gratuluju, ale moc vám to nepřeju. Teda, vy jste si to vymačkal no, všecko. Vás zbiju ještě. Aby se zjistila příčina smrti a aby se vyloučilo nebo naopak potvrdilo podezření na otravu plutoniem. Protože je nesmysl, abychom zde měli 2 nebo 3 zahraniční politiky. Very good weather. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Já trvím knedlíček. Staneš plákalec. Já jsem král bobrů. Na, dej si rohlík. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Péčivo, chleba, vždy do ruky, tomu se dělí.